Tohle je Prostor X a mým hostem je Jan Ludvík z Katedry bezpečnostních studií Fakulty sociálních věd Karlovy univerzity. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Je válka na Ukrajině v této době už v de facto zamrzlém stavu? Jak se to tam teď hýbe podle vás? Ten pojem zamrzlý by jako byl hodně zavádějící. No, přece jenom tam se pořád něco děje. To, co se neděje, je, že by se nějak zásadně měnilo ta kontrola teritoria z jedné strany na druhou. Hmm. Tam jako občas jedna strana obsadí vesnici, druhá strana obsadí vesnici, ale ty fronty se jako neposouvají nějakým zásadním způsobem. Takže o zamrzlosti bych nemluvil. Tam jako pojem zamrzlý konflikt používáme pro něco trošičku jako jiného. Kdy to nepřátelství mezi dvěma aktéry zůstává, ale... Už se neválčí. Už se neválčí, případně se jako občas někde trošku válčí, ale většina toho je takový ten negativní mír, který jakoby není nějakou snahou o obnovu přátelských vztahů, ale je prostě tím, že zrovna ani jedna strana si nemyslí, že by v té válce mohla vyhrát, tak se chystá na další boj. Tam tedy zatím nejsme, ale je to něco, k čemu podle vás nevyhnutelně směřujeme? Je to něco, k čemu dost možná směřujeme. Není to úplně nutně dané. Ona, Ukrajina, do jisté míry byla místem toho zamrzlého konfliktu po Krymu a po těch intenzivních bojích na Donbase v roce 2014-2015, kdy přesně i proruští ozbrojenci s pomocí Ruska a ukrajinská armáda na sebe občas na Donbase stříleli. Většinu času se nic nedělo. No a právě jedním způsobu, jak tyhle ty takzvané zamrzlé konflikty končí, je vítězství jedné strany. A to, co Rusko pravděpodobně zkoušelo, je ten konflikt ukončit tím, že Ukrajinu zcela obsadí a konflikt se vyřeší. Čili válka nezačala 24. února, ale přešla do nějaké ostřejší fáze, řekněme. Řekl bych, ten konflikt nezačal. Ta válka, jako samotná válka si začala, je jako přesnější říkat, že začala 24. února. Teď je to trošku slovíčkaření. A ten konflikt nepochybně trvá. Ten trvá od anexe Krymu. Když třeba před několika de facto hodinami ukrajinská strana oznámila, že osvobodila jakýchsi 50 vesnic nebo míst nebo něco podobného, říkají vám tyhle zprávy něco o tom, jak se Ukrajině daří, nebo jak je čtete? Tyhle zprávy bývají jako často záměrně dost nekonkrétní a zaonačené tak, aby působily pozitivně. A samozřejmě je to z obou stran. Ruskou část, která je jako primárně propaganda pro domácí účely, tolik nečteme, a ještě horší. Ale za jak dlouho těch 50 vesnic osvobodili? Co těch 50 osad vlastně bylo? To mohla být, může to být jako 50 důležitých měst? Asi to nebylo 50 důležitých měst, anebo to bylo jako 50 samot kdesi, které osvobodili od února. To jsou dvě zásadní věci. Jedna z ní, jako osvobodili jsme 50 měst, v podstatě Prusy jsme vyhnali, a ta druhá varianta může znamenat, že jsme postoupili od února tu a tam o pár kilometrů plus ty území, ze kterých se Rusko stáhlo ve chvíli, kdy ta první fáze té ofenzívy v podstatě zkrachovala. Čili to vnímáte jako součást nějaké propagandy té druhé strany, podobné zprávy? Obě ty strany jsou intenzivně zapojeny v informační válce. Trošku jinak vůči trošku jiným publikům. Paradoxně na takovou tu vzdělanější část západní populace Ruska informační válka téměř vůbec nemíří. Ono, hodně jsme se jí báli a ukázalo se, že vlastně skoro vůbec jako nefunguje, že ruská invaze na Ukrajinu. Asi ne Rusko jako obecně, tam nějaká sympatie třeba jako inherentní na západě je, ale určitě invaze na Ukrajinu, prostě to bylo totální odsouzení napříč téměř celou populací. A Ukrajina se musí vést informační operace, protože do značné míry závisí na podpoře ze Západu. Potřebuje Západ neustále přesvědčovat o tom. A není to nic špatného, že ta pomoc Ukrajině má smysl. A oni se trošku pohybují mezi takovou charybdou a Skylou, kdy potřebují na jednu stranu vysílat signál, že moc má smysl, vítězství už je za rohem. A na druhou stranu potřebují vysílat signál, situace je špatná, fakt potřebujeme tu pomoc. A to se teď děje. Když tyhle ty zprávy přebírají česká média, a nejenom česká, světová média obecně, máte pocit, že se zaobírají tím, že to je infoválka, že to možná je trochu zkreslené, záměrně nekonkrétní a tak dále?
Ta si otázka odborníka na média víc než na mě, ale jako můj dojem je ten, že velká část médií se s tím dokázala naučit pracovat. Samozřejmě to trošku závisí na tom, do jaké míry ty média mají kapacitu se připravovat. Zase říkám, tady jsou odborníky na média, kteří pokud se nepletu, mluví o tom, že přece jenom často média jsou na západě dneska podfinancovaná, nemají úplně prostor všechno dokonale připravovat. A to jako vytváří nějakou inherentní zranitelnost vůči infoválce. Když říkáte, že Ukrajina teď vlastně potřebuje zároveň ten Západ přesvědčovat o tom, že vyhrává a zároveň i prohrává, je to vlastně takové to, jak jste řekl, ty dvě strany té mince, kterou oni teď hrají, tak jaký postup dál vlastně dává teď z její strany smysl Ukrajina? Myslím ten vojenský. Vojenský? To, co by nejvíc dávalo smysl podle mě a i podle řady jako západních odborníků, je v podstatě ještě vyčkat, ale tam se vojenská realita střetává s tou politickou. A je potřeba říct, že válka je vždycky... Když říkáte, omlouvám se, ještě vyčkat, tak myslíte neútočit nebo nezačínat nějakou protiofensivu? Přesně tak. Jakoby, Ukrajina dostává zatím podporu ze západu, v poměrně jako smysluplné míře, ale přece jen omezenou tím, co ten západ má. A hlavně potřebuje integrovat. Potřebuje jí jakoby, do té svojí původní, v podstatě jako postsovětské armády, dostat ty nové systémy, ale to není tak, že jako, když voják dostane novou pušku, tak může vzít novou pušku a jít s ní střílet. Prostě střílí jako dost podobně jako s tou starou puškou a třeba tak jako za hodinu se s tím naučí. A čím sofistikovanější ten systém je, tak tím díl trvá se s ním naučit, tím složitější. Není jenom to jeho ovládání, ale typický u západních systémů je velký jakoby, výzva, nechci říct problém. To je jako údržba, protože ten systém je sofistikovaný, umí spoustu věcí. A je to jako auto, jo, dneska moderní. Když mám jako moderní auto, tak je v něm spousta elektroniky, kterou ale jako nemůže opravit Pepa u nás v garáži. Nebo jako něco, jo, ale spoustu věcí neudělá. To se musí naučit. A aby to fungovalo opravdu dobře, tak armáda musí dneska bojovat jako vzájemně se podporující celek. Znamená, ty věci se musí sehrát. Tím pádem řada odborníků si myslí, že pro Ukrajinu by dávalo smysl přece jenom ještě ty síly nabírat, nové jednotky cvičit a s nějakou případnou ofenzívou počkat třeba na jaro. Ale jak říkám, střetává se to s tou politickou realitou. Na jaro příštího roku. Na jaro příštího roku, tak. A střetává se to s tou jako politickou realitou, že je potřeba vytvářet ty úspěchy. Jak pro to zahraniční publikum, tak samozřejmě jako pro domácí publikum, protože i Ukrajinci budou dříve nebo později z té války vyčerpání. Zároveň i když by jako nebyli vyčerpaní tím způsobem, že by tu válku, jako, že by chtěli hodit ručník do ringu, tak můžou v nějaké chvíli si říct, potřebovali bychom rozhodnějšího lídra. Náš lídr teď jako nás nevede do té ofenzívy. Moc vyčkává. Moc vyčkává, přesně tak. A my tady umíráme, on vyčkává. Přesně tak. A Ukrajinci nejsou v lehké situaci. A samozřejmě jako to neznamená, že... To nesmíme brát to, že Ukrajinci nejsou v dobré situaci, jako zaměňujeme si, že to znamená, že Rusové jsou v dobré situaci. Ty taky jako nejsou v dobré situaci, ty jsou taky vyčerpaní, trpěli obrovské ztráty, navíc tu svoji jako dlouho budovanou, vylepšovanou, modernizovanou armádu, dlouho, tak říkáme někdy od roku 2008, neuměřitelně hloupě použili v té první fázi operace, kdy ty nejlepší jednotky v podstatě vyplýtvaly strašně neefektivně. A teď v té válce velkou větší roli hrajou nově mobilizované síly, lidi, kteří nejsou jako vycvičení, nejsou tak zkušení. A to samozřejmě znamená, že obě ty strany se s tím musí jako nějak vyrovnávat. Říkáte, že Ukrajina by měla počkat na ideálně tedy na jaro příštího roku, tak to asi počítáte s tím, že přes zimu, respektive někdy na podzim, ten konflikt se jakoby utlumí, protože asi to počasí tomu nebude úplně nahrávat, řekněme, a někdy na jaře, až se trochu oteplí, tak by se mělo začít něco dít. Chápu to správně. Viděli jsme to už v tom únoru. Jo. Často tehdy té útočící ruské armádě se stalo, že logistika byla odkázaná na ty silnice. Samozřejmě jde, ale jako ve chvíli, kdy se dostali z těch silnic, tak jen to přitom tu situaci jako zjednodušilo. To není, že by to nešlo, ale jako proč si to dělat těžší, když už ta válka sama o sobě je dost těžká.
vydobí Brazílii v ideální moment. Já jsem tady o tom mluvil s řadou lidí, že oni si prostě asi nemysleli, že ta válka bude těžká. Že to byl ten problém, který na začátku se stal, ale o tom nemusíme znovu opakovat. Ale jenom, že ta logika tam tehdy asi úplně tahle nefungovala. Že? Přesně tak, ale jako není důvod, aby Ukrajina nemá důvod myslet si, že ta protiofenzíva bude lehká. To jako není vůbec nikde psáno, že se jí podaří Rusy vytlačit z toho okupovaného území. Není ani jisté, že se podaří vytlačit Rusy z té západní části, na západ od Dněpru, jako, což je poměrně jako... Teď se bavíme o tom, o Chersonu zejména. Přesně tak, Cherson a v podstatě ten pruh území, který se táhne od Chersonu na sever proti proudu Dněpru, kde je, to Rus, kde je ta ruská pozice jako nejzranitelnější, a, tak ani to není jisté, že dokážou osvobodit, byť tam je ta jejich pozice nejlepší, protože přece jenom jako Rusové se musí dostávat přes ten Dněpr, což vytváří určité... jako, úzké body zranitelné. Čili takový ten optimismus toho, že ta chersonská oblast je už v podstatě dobitá, nebo že její dobytí je iminentní, řekněme, a že to je vlastně jenom otázka času, vy ho nezdílíte. Rozhodně bych to nebral jako danou věc. A je třeba říct, že jestli se geograficky nepletu, tak Cherson jako není ve středu té chersonské oblasti. Jako je možný, že se podaří osvobodit Cherson, to je jako realistický, byť nejistý. A je spíš na západě. Ale přesně tak, pak je tam ještě ta část na druhé straně Dněpru. A viděli jsme, jaký obrovský problém mělo Rusko s překročením severního Doněcu. V bitvě o Severodoněck. A Dněpr na tom jihu je samozřejmě ještě jako mnohem větší problém, než ten severní Doněc. Tím pádem jako, nebude to jednoduchý a Ukrajina bude nutně potřebovat tu západní pomoc. Obrovských objemech a nikdo nevíme, jak to dopadne. Bavíme se o západní pomoci, bavíme se o munici, bavíme se o nových zbraních, bavíme se o čem všem. Munice, to je podle mě jako věc v podstatě číslo jedna. Dodávky nových zbraní taky. Zpravodajská podpora, to je pro Ukrajinu extrémně důležitá. Já jsem se o tom z dobrých důvodů jako tolik nemluví. Byť já si nemyslím, že Rusko není schopné identifikovat minimálně jako rámcově, jak velká ta zpravodajská podpora je. Západní prostředky se pohybují v podstatě na hranici Ukrajiny, sledují, co se tam děje a podle různých indikací předávají a v podstatě bezprecedentním způsobem Ukrajincům informace, což je velmi cenné, protože ten moderní, to moderní válčení hodně závisí právě na dostupnosti informací, dokáže jako výrazně zvýšit efektivitu vašich sil. Většinu času vojáci v podstatě tráví tím, že nic nedělají. Jo, jako mezi vojáky se říká, že spěcháme, aby jsme čekali a čekáme, aby jsme spěchali. Takže jako když víte, kde máte ty vaše vojáky mít, tak vám jich stačí míň a můžete tím vyvážit ledacos. Když říkáte bezprecedentní, tak v čem to je bezprecedentní, ta pomoc zpravodajská? No ono je otázka, jestli to vlastně jako dřív bylo možné. Když se podíváme, tak takto velký a dlouhý ozbrojený konflikt jsme jako dlouho neviděli. A dneska díky počítačové revoluci, něčemu, co všichni jako prožíváme, tak vlastně dokážeme ty informace si vyměňovat téměř v reálném čase. Sledujeme vojáky na TikToku například. Přesně, a to jako to dřív nešlo. Dřív, jako by, pokud by, to jako řeknu úplně jednoduše, když Spojené státy během kubánské krize vyfotily ty rakety, tak trvalo asi 14 dní, než se ta informace dostala z toho letadla prezidentovi. Jo. Dneska je to možné udělat tak, aby v podstatě to letadlo v reálném čase dávalo informaci ukrajinským silám a díky tomu je vlastně vůbec tohle možný. Jo. To znamená, technika to umožňuje a zároveň je tady ta vůle to dělat. Když jsem se ptal, co dává smysl teď z té ukrajinské strany, tak když to otočím tu otázku a zeptám se, co podle vás dává z vojenského ohledu smysl z té ruské strany, tak to je co? Rusko hodně doufá, že se ta západní pomoc unaví, že na jejich straně je taky čas a vlastně nikdo nevíme, co to je, jako jak to dopadne, jak se třeba Rusko dokáže vypořádat se sankcemi. Hodně se mluví o tom, že sankce začnou fungovat až v nějakém jako delším časovém období. Mluví se o tom, že až to třetí čtvrtletí, možná spíš až čtvrté čtvrtletí, jsou ty, kdy to Rusko skutečně pocítí, pokud vůbec tedy. Ale
Tak oni to nepochybně pociťují. Z hlediska těch sankcí je trošku otázka, jestli to není lehce přání otce myšlenky. Protože ve chvíli, kdy na Rusko byly uvaleny ty sankce, tak se jako oni začali fungovat. Pokud v Rusku byly věci ve skladech třeba, ano. tak oni jako z nich začnou čerpat, pak jim dojdou, potom začnou sankce fungovat. Ano. Ale zároveň jako ve chvíli, kdy na ně jsou uvaleny ty sankce, tak oni začnou hledat alternativy. A jako v nějakém čase nejdřív ty sankce nabíhají a skutečně jako začnou být efektivnější, ale v nějakém jako dalším čase začnou být méně efektivní, protože ten cíl těch sankcí najde cesty, jak je obcházet, jak je nahradit nějakou alternativou. Co vidíme na státech, které byly dlouhodobě terčem sankcí, tak jako na takovou tu obecnou ekonomiku, na obyčejný lidi to většinou jako dopad má velký. Ale na schopnost těch států vyrábět zbraně, tak to jako už tak úplně ne. A to se bavíme o státech typu Irána, Severní Korea, který bychom rozhodně nenazvali jako vědeckou a průmyslovou velmocí. Na druhou stranu třeba o schopnostech Ruska vyrábět tanky, tak ta informace byla taková, že sankce poměrně výrazně omezily schopnosti Ruska vyrábět některé ty nejvyšší typy tanků, protože oni prostě některé ty součástky neměli a nemají dál. A ne, asi se nejedná jenom o tanky, předpokládám. Nepochybně se asi jako o tank jenom nejedná. Otázka, jestli to fakt jako není jenom nějaký krátkodobý okno, ve kterém oni musí začít používat jako komponent B místo komponentu A. Co třeba jako, my to nevíme, ale co třeba jako dobrý signál, který by nás měl varovat, je, že výrobce motorů, jestli se nebylo do rakety Iskander, masivně nabírá zaměstnance, aby mohl zvýšit produkci. Jako OK, tak možná jsou úplně hloupí a nabírají spoustu lidí, aby zvýšili produkci, když nebudou schopni montovat rakety. Není to součást informační války tohle? Jestli se nepletu, tak ne. Tak tohle jako opravdu, tahle analýza byla udělána jako poctivě z těch inzerátů. Jo. Takže pokud si Rusové myslí, a to si jako bych si typul, že by někdo zvládl odhalit, je to byla jako informační operace, že dokážou ty věci vyrábět a opravdu, že pojedou teda ty jejich továrny teď na tři směny, no tak asi si taky myslí, že nějak nahradí ty komponenty. To neznamená, že ty sankce jako nemají smysl. Ta raketa bude asi v něčem horší. Nebo bude dražší vyrobit, protože jako dřív si to mohli normálně koupit a jednoduše dovézt. Teď to třeba budou pašovat. To může stát jako násobně víc ty věci propašovat. A jde to dělat se vším. Nicméně jako pořád bavíme se o státu, který je relativně prostě velký a průmyslově relativně vyspělý. Nechci říct, že je to nějaký Švýcarsko, ale zároveň to taky jako není stát, který žije jako celý ve 13. století, kde nejsou schopni ani vyřezat lžíci. Na druhou stranu někde tam nemají ty toalety, že? Jak jsme slyšeli. Vy tedy míníte, že ruský vojenský průmysl na tom není tak zle, jak se mohlo zdát, že tedy ty zprávy o tom, že jim například některé rakety docházejí a že to prostě pro ně bude problém, takže to prostě tak úplně není. Oni docházejí. To jako to je poměrně nepochybný, že jim docházejí. Oni by docházejí úplně každému. A podle různých údajů, které máme, tak třeba v Libii, Francii a Británii ta přesná munice došla jako taky v řádu týdnů. V amerických skladech to tak jako není nevyčerpatelně mnoho. Nikdo jako neměl pocit, že by to bylo potřeba. Objektivně to do roku 2014 opravdu jako moc potřeba nebylo. A tím pádem, jasně, docházím to. My toho taky nemáme nevyčerpatelně. A oni přecházejí v Rusku na to, co ta průmyslová válka, ve které se bojuje, intenzivně vyžaduje. To neznamená, že by na to Západ nemohl reagovat. Nepochybně Západ je ekonomicky výrazně silnější a může to, co bude Rusko dělat s vypětím všech sil, může Západ udělat mnohem jednodušeji a taky začít jako masivně vyrábět všechno, co je potřeba pro tu průmyslovou válku a poskytovat to Ukrajině. A musíme na to jít připraveni. Ukrajinci vědí, proč bojujou. Ukrajinci jsou jako připraveni do toho dát všechno. Rusové ty to mají tak jako trošku míň, oni to jako obecně to podporují tu invazi, ale jako, že by zase asi byli ochotni se tolik uskromnit, to ne. No a Evropa to ještě něco jiného. Jako, a my na východě trochu, na západě míň. Takže je ta otázka, jako, jak moc jsme připraveni se skutečně jako obětovat, byť se bavím jako o
komparativně jako minimálních obětech v tom, co jako musí dělat Ukrajinci. A ta průmyslová válka, jak o ní mluvíte, tak to je něco, co tady ale asi teď ještě není. Minimálně tady v tom západním světě. To je možná v tom Rusku, respektive ten válečný průmysl, řekněme. Asi spíš bych to měl obrátit, ale nikde jinde ve světě to zatím nevidíme, možná v Americe. No ani v té Americe se v podstatě dlouhodobě jako nevyráběly ty kvanta pro ten nutný pro ten konflikt velký intenzity. Když se podíváme na ty objemy ztrát, tak za těch mírových stavů to není nikdo schopen nahrazovat. Ani Rusko. Ani Rusko před tou válkou, přestože se jak mluvilo o tom, že zbrojí, tak ta kvantita, která se tam vyráběla, zdaleka by nestačila na pokrytí těch potřeb. A vůbec není jistý, jako že bude stačit na pokrytí těch potřeb, i když pojedou na 3 směny 24 hodin denně a i když začnou jako otvírat nové výrobní linky, i kdyby se jim jako podařilo obejít všechny ty sankce, tak to nemusí stačit na to, aby plně pokryly ty potřeby té průmyslové války. Proto jako vidíme, že ti vojáci improvizují na frontě, hledají různý alternativní řešení. A je to něco, co je ve válce normální. Když šla Amerika do války v Koreji, tak měla jako obrovský sklady staré techniky z druhé světové války. A nikomu se nezdalo jako smysluplný utrácet, když zrovna jako před 8 lety jako dobojovali. Před 5. Takže to byla spousta, už to jako vlastně byl trošku starý šlo. A ti vojáci zase poradili, jo? Začali to vytahovat, začali to vzájemně opravovat. Ale je to nějaká improvizace. Ta průmyslová válka, je to tady něco, co by mělo přijít i do Evropy, řekněme? Třeba to jako přišlo. Je záhodno, aby jsme se na to připravili, aby jsme si připomenuli, že válka je reálně možná, že konflikty nebudou jenom toho typu těch konfliktů nízké intenzity a různých, řekněme, misí na udržení, případně vynucení míru, v různých občanských válkách, sporech mimo území vlastně evropských států, ale že skutečně, byť to není něco jako vysoce pravděpodobného, tak trochu se budeme muset vrátit k té praxi studené války, kdy oba ty bloky byly připraveny na masivní konflikt, za předpokladu, že to dělá ta druhá strana. Pokud to ta druhá strana nedělá, tak ta situace je vyrovnaná a mohli jsme si jako dovolit takhle nezbrojit. Nicméně, jako jedna strana to zjevně dělá. Bavíme se o tom, vy jste to zmínil. Rusko v té průmyslové válce je a my v ní de facto taky jsme a jde jenom o to, jestli si to uvědomíme. Chápu to správně. V podstatě to tak je. My jsme v ní částečně. Nejdeme naplno. Uvidíme, jestli pojedeme. Ukrajina samozřejmě jede naplno, ale ta má ten problém, že většina těch ukrajinských zbrojních továren jako se stala cílem ruských raketových útoků. Co vám o postupu Ruska říkají zprávy o tom, o zabíjení válečných vězňů, mimo jiné, ze strany Ruska? Je to špatně. Je to něco, co by se ve válce dít nemělo. Tam ve válce se to jako někdy děje. Dává to informace o tom, že ty vojáci to většinou dělají, protože se chtějí mstít. Já bych jako byl opatrný s tvrzením, že to je nějaká jako politika ruského velení. Může to tak být, ale přece jen vždycky je pravděpodobnější, že někdo, komu zrovna zabili kamaráda, se chce jít pomstít. V dnešní době to ještě k tomu jako natočí na video. Je to špatně. V západních armádách by se to nepochybně jako dělo míň. Považovali bychom to mimo jiný za něco, co je signál nízký morálky těch vojáků. To si fakt nemůžou dovolit. A ruská armáda s tím zase takový problém nemá. A asi jsme to viděli i jako v Buči, kdy opět jako jasně mohlo to být například zvolení, ale spíš to bylo, že někdo se chtěl přijít, někdo klidně mohl být už jako velitel brigády, nebo nechci říct, jako, že to byl úplně voják řadový, ale ono to mohlo být na více úrovních najednou asi. Přesně tak. Ta frustrace tam může procházet tím horizontálním vedením asi velmi jednoduše. Tak. A to, co je vidět, že ruskému velení to nijak zvlášť nevadí. Že nemá potřebu tohle trestat, nemá potřebu to vyšetřovat. Dokonce to jako neuvěřitelně jako nepochopit vlastně z hlediska komunikace vůči jako západu, ale možná ne vůči jako domácímu publiku, protože by to asi nedělali. Je otázka, jestli na tom záleží. Přesně, jako v kým to asi jako je jedno, jo? Že oni to popírají způsobem, který nepochopili. Kdyby řekli, bohužel tady jako vojín Ivan neunesl, že jako druhý vojín Ivan jako padl a tak se pomstil,
a my jsme ho odvolali z fronty a budeme to vyšetřovat. To je jako ten postup, který bychom čekali od americké armády. Jo. Byť víme z historie, že ne vždycky se to povedlo. Masakr v Milaj jako taky nebyl úplně něco, co, za co by si americká armáda měla udělit. To je Vietnam, myslím. Ve Vietnamu, přesně tak. Za co by si americká armáda měla jako udělit medaily. Ne za to, že se to stalo. To, jako, to byla chyba těch daných, řekněme, jako nižších důstojníků na místě, ale způsob, jakým se s tím ta armáda vypořádala, jako nebyl úplně příkladný. Dneska jsme o 50 let dál, věřím, že by se to nedělo. Ale u Rusu prostě vidím, že jim je to jako jedno. No. Bavili jsme se o těch zbraních, o tom, že Ukrajina potřebuje ty dodávky, potřebuje munici a tak dále. Je na místě dodávat ještě účinnější zbraně. Teď se mluvilo mimo jiné o těch raketách do komplexu HIMARS, které doletí ještě dále, tedy nějakých 310 kilometrů, jestli se nepletu. Byla o tom diskuze v americkém kongresu, kde to nějakým způsobem doporučili, pak to bylo zastaveno kabinetem Joe Bidena. To už je ale zbraň, která je pro Rusko nebezpečná, je to tak. Je na místě třeba i tyhle věci dodávat? To je trošku jako dvojsečná zbraň. Ukrajina jako operačně tím může získat, bude schopna zasahovat cíle typicky na území Ruské federace, muniční sklady, velitelský centra. To je užitečná věc, Rusko tenhle typ zbraně má taky, byť trošku jako jiný, protože není tak modulární. A tady je to možné jako střílet z těch HIMARSů. Rusové na to mají dedikovaný vlastní jako rakety, Iskandery a tak dále. A používají je. A používají je, jasně. Byť to jako nebude mít tu výhodu, kterou mají Rusové, že jsou schopni zasahovat ten průmysl. To je důležitá věc v té průmyslové válce, že jste schopni ničit ten nepřátelský průmysl. A přitom při 300 kilometrech to pořád ještě jako nedostřelí na ty průmyslové centra v takové míře. Ale potřeba říct, že to je prostě dvojsečný v tom, že my vidíme, že Rusko mobilizuje takovým skrytým způsobem, spíš se snaží lidi jako finančně motivovat. Často, řekněme tak, a často mimochodem jako mobilizuje segmenty společnosti, které nejsou vojensky moc efektivní. Já to hodně zvulgarizuju, ale když naberete jako hloupí a neschopný lidi, který nenajdou lepší příležitost, tak budete mít trošku jako hloupou a neschopnou armádu. A to se teď děje Rusku? Jako, nechci to přehánět, ale jako ve chvíli, kdy vezmete lidi z regionu, kde tam není jako vzdělaná populace, no tak to je problém ve chvíli, kdy mají fungovat jako piloti, kdy mají fungovat jako osádka jako radaru. Takže by se to nemohli naučit, ale je to nějaký limit. A když bude Ukrajina střílet na cíle v Rusku, tak reálně hrozí, že ta ruská populace, která to bude tak jako, jo, napadli nás, musíme se bránit, řekl nám pan prezident, nám to jako vysvětlil v televizi. Chápeme to, proč bojujeme na Ukrajině, nejsme proti, ale jakože bychom se dobrovolně přihlásili. To jako nejsou, to jako není moc rozšířený. Takže by řekli, no tak to ne, oni jako střílí na naše města, jdeme do války. Že by byla motivovaná ruská populace víc bojovat. Přesně tak. A to může jako ve výsledku víc uškodit, než pomoc. Vy jste zmínil, my jsme se tu bavili o té průmyslové válce. Asi je dobré říct, co to vlastně je. Průmyslová válka. Když bych to, já to vím úplně od základů. V podstatě dřív... Nevím, jestli máme čas úplně od základů, ale... Já budu rychlej. Jako dobře. Dřív, jakoby před průmyslovou revolucí, prostě armády, i ty největší, byly schopny do bojiště dostat třeba jako 1% populace. Jo, v napoleonských válkách státy, které měly 30, 40, 50 milionů lidí, byly schopny postavit armády 100, 200 tisíc lidí. No, tohle se změnilo s průmyslovou revolucí, kdy bylo v podstatě možné vyzbrojit, na tom bojišti udržet obrovskou masu lidí, až třeba jako čtvrtinu populace, včetně jakoby čtvrtiny, nejen jako čtvrtinu mužské populace, ale fakt jako v podstatě téměř všichni muži šli na tu frontu v první a druhé světové válce. A to znamená, že potřeba vyrábět obrovskou kvantitu zbraní, obrovskou kvantitu munice, tohle všechno podporovat a to právě umožnila ta průmyslová výroba. My jsme si nějakou dobu po studené válce mysleli, že je možný, že tohle to už jako se nestane, protože ta válka je mnohem rychlejší dneska. Používají se přesné zbraně. Ale na Ukrajině se ukazuje, že to furt má nějaké limity a v té kvantitě je síla sama o sobě. A tu kvantitu je prostě potřeba podporovat tím průmyslem. Nakrmit spoustu lidí, vyzbrojit a dodat jim tu munici. Ta munice je vlastně jako větší problém než ty zbraně samotné.
Čili když se bavíme o průmyslové válce, která je v Rusku a potenciálně i u nás, tak to je o tom, že velká část toho průmyslu je dedikovaná na tu válku. Chápu to správně. V téhle konkrétní válce to ještě tolik jako není. K tomu docházelo v těch světových válkách, kdy opravdu jako velká část toho průmyslu vyráběla pro potřeby. Ani v tom Rusku to ještě není podle vás? Ještě ne úplně. K tomu jsou daleko. Nicméně už jako vyrábějí masivní kvantity těch zbraní. Nebo máme jako důvod myslet si, že se na to snaží přejít, ještě jako úplně nevyrábějí. A to je to jedna věc, kterou vlastně nevíme, je, jestli na to dokážou přejít. Jo, jako jestli oni nebudou, určitě nebude nikdo chrlit tanky tak, jako za druhý světový války, protože prostě jsou dneska mnohem dražší, mnohem sofistikovanější, ale pokud budou vyrábět stovky tanků měsíčně, tak to bude jako problém. Jo. A zároveň prostě 100 tanků měsíčně, to nezní jako něco, co by jako nešlo udělat, to je něco, co jako Sovětský svaz zvládnul. Když se bavíme o zbraních, o jejich výrobě, diskuze o nákupu letounů pro českou armádu je něco, co teď v poslední době poměrně běží, včetně těch kontroverzí, které okolo toho jsou. Podle vás potřebuje česká armáda ty letouny F-35 Lightning II, tedy ty v podstatě nejdražší, které teď jsou na trhu a které objednává nebo chce objednávat česká vláda? To se tak nedá říct. Jakoby, jak jsem říkal, jako ta armáda musí fungovat jako celek. Musí se to doplnit a pokud se to doplní, tak to má smysl. Přesně tak. Jako jsou různé cesty, jak to udělat. Ta F-35, dneska to letadlo není to, co bylo dřív, to není jako jenom stíhačka. Asi musíme se, to je fakt jako létající počítačová platforma, která umí jako spoustu věcí a která ve správném případě, který se ne v Čechách vždycky povede, je propojená s těma ostatníma systémama. To dělá jako v těch amerických službách, jo, že to letadlo jako je propojené na všechny ty ostatní letadla, na spoustu dalších systémů. Ono bude umět spoustu věcí. I Gripen jako nemusí, to neznamená, že Gripen jako by byl špatná volba. Zase, jo, pokud bychom to dělali jenom kvůli úspoře peněz, tak nepochybně, jestli koupíme jestli budeme mít 24 Gripenů nebo 24 F-35, tak téměř jako 24 F-35 nám dá víc. Kdybychom koupili 24 Gripenů a za zbylý peníze koupili něco jiného, tak už to může být trošku jinak. Jo? Musí to být součástí nějaké koncepce. To rozhodnutí, které jsme udělali, dává smysl, je to jedna z možností. Určitě to není jako špatný rozhodnutí. A zároveň to neznamená, že jiný rozhodnutí by nutně bylo jako špatný. To je vlastně dost neurčitá odpověď. Takže vlastně jakékoliv rozhodnutí může být dobré, když se udělá v tom komplexu správně. Chápu to správně. Přesně tak. Jako ta armáda musí fungovat jako celek. Česká armáda s tím... Omlouvám se, čili v tuhle chvíli musíme doufat, že to rozhodnutí je děláno v komplexu. Tedy, že tam ty další body, které, jak vy říkáte, napojení na zbytek armády, řekněme, a nějaké doplnění jinými silami, že to prostě všechno bude. A že to nebude jenom tak, že bude mít F-35, a to bude fajn, bude tam někde jako lítat, ale nebude tam ten zbytek. Jo, je to tak. To neznamená, že jako... jako bychom nic z toho neměli, že bychom všechno museli dokoupit. Spíš jde o jako integraci těch systémů, které už máme, komunikačních systémů, aby jsme vlastně byli schopni využít výhody toho nového a velmi sofistikovaného letadla, aby třeba jako mohlo navádět dělostřelectvo efektivně, rychle. To je spousta věcí, které to letadlo umí a v případě, že se jako dobře zaintegruje do té armády, tak to bude, je to jako důležitější než to, jak samotný, jaký to letadlo bude. Můžeme říct, že ta doba míru, která v Evropě byla poměrně dlouhá, takže už, že jakoby definitivně skončila a že ty další roky už se něco podobného opakovat nebude. Že toho 24. února a možná už tedy v roce 2014 vlastně zpětně, že prostě ta doba se změnila a že my bychom se podle toho měli chovat. Je to velmi pravděpodobný. No, to neznamená, že nás čeká nutně doba války. Spíš řekněme doba takového jako... To nejpravděpodobnější varianta, že nás čeká doba nějakého jako ozbrojeného míru. Kdy Rusko budeme považovat za akutnější hrozbu. Samozřejmě za předpokladu toho, že ten konflikt na Ukrajině jako neskončí nějakým rozpadem Ruska. Což se stát může, ale není to úplně pravděpodobná varianta. Ta nejpravděpodobnější varianta je, že ten konflikt někde zamrzne. V nejlepším případě Ukrajinci Rusy vytlačí, ale to nepřátelství jako přetrvá a bude hrozit, že k obnově dojde. V realističtější variantě Rusové na nějaké části toho území zůstanou. A my budeme samozřejmě s Ruskem počítat jako s potenciálním nepřítelem,
A nepochybně nás taky v Evropě čeká to, že Spojené státy budou nuceny přesouvat stále víc své pozornosti do Asie. To je něco, co je výsledkem jako mocenské reality v podobě ekonomického růstu Číny, který se... Ono jsme teď viděli, jak Nancy Pelosi, předsedkyně amerického kongresu, jestli se nepletu, respektive sněmovny reprezentantů, byla na té návštěvě na Tajvanu a na druhé straně toho moře jezdili čínské tanky a hrozili tím, že přelétali tu úžinu ruské SU-35, omlouvám se, čínské SU-35, čili že tam už to vyhrocení jako by bylo a to byla možná součást toho, o čem mluvíte, že? Přesně tak, je to jako, ještě to není válka, není pravděpodobný, že to v tuhle chvíli ve válku přeroste, byť opět jako nemůžeme to vyloučit, protože jako Čína plánuje cvičení v teritoriálních vodách Tajvanu, který asi není jako maskovanou invazí, ale ve chvíli, kdy se jim budou kolem pobřeží poflakovat čínské válečné lodě, tak se prostě můžou někde srazit, omylem na sebe vystřelit. Je potřeba říct, že ne všechny války začaly tím, že by se ty strany úplně jako chtěly vrhnout do války, ale prostě do ní tak nějak jako sklouzly různýma jako drobnýma eskalačníma gestama. A i když tam k té válce nedojde, tak Spojení státy budou nuceni se na tu oblast víc zaměřovat, protože prostě jako Čína bude tu svoji ekonomickou sílu, která je dneska jako podobná, srovnatelná se Spojenými státy, víc promítat do té svojí vojenské síly. Tak uvidíme, jak to dopadne. Děkuji moc za rozhovor. Já děkuji za pozvání.